Siberian Beast. Myslím, že umřu. Zatracenej. To bolí. Jsi volný, ale pořád se na tebe vztahuje karanténa. Což znamená? Nesmíš opustit chrámovou čtvrť. Žertuješ. Chceme vás, zaklínače, mít pěkně na očích. A pak, že jsou si všichni rovni. Co je? Mám důkaz, že jsem zabil Kuroliška. Působivé. To je za 400 orénů. Zasloužíš si je. Jak pokračuje to vyšetřování ohledně salamandry? Trpělivost, zaklínači. Dnes v noci se všechno dozvíš. Můžu nějak pomoci? Drž se dál od těch skladišť ve slamech. Ten případ je složitý a nepotřebuje tvůj meč. Zatím. Neplánuješ tam náhodou jít sám do těch skladišť? Je to tajná mise. Jak bych tam asi šel? S obrněnými muži a se zlodějem? Buď klidný, vím, co dělám. Ještě mám pár S v rukávu. O tom nepochybuji. Na co narážíš? Ale to je jedno. Dneska se nějak zabav, užívej si volnosti. A zítra ti možná naservíruju Javedovi koule na stříbrným podnosu. Řešíte i napadení nestvůrami? Na takový věci svými lidmi neplýtvám. Ale zaplatím každému, kdo nestvůru zabije a přinese důkaz. Za jaká monstra můžu dostat nejvíc? Teď zrovna mám peníze na Kuroliška ve stokách a na jednu krvežíznivou kytku, která morduje lidi v bažině. Co? Chleba? A čerstvý mlíko. Užovka Stromová. Jakého blbce napadlo spojovat svlékání kůže s medicínou? Thank you.
Pči! Chtěl bych se na něco zeptat. Ptej se. Víš něco o tom vězni ze Salamandry? I kdybych věděl, proč bych ti měl něco říkat. Pči! Kapitán by mě přerazil. Třeba bych tě mohl nějak přesvědčit. Možná by pomohlo trochu snížku. Za tohle bych zasloužil vyšší žolt. Vím, že potřebujeme zaklínače, aby pobil ty potvory ve stokách, ale proč zrovna řezníka z Blaviken? O co jde? Vím, kdo jsi. Stráže tě sledujou. Takže o nějakým zabíjení lidí tady ve městě nechci slyšet. Tobě to tak budu vykládat. To je fakt chytrý. Co vlastně chceš? Je tu něco zajímavého. Krámky, hospody. Je tu jedna krčma, tři brány, tržiště, lazareta, spousta tmavých uliček, kterým je lepší se vyhýbat. Co je to za krčmu? U chlupatýho medvěda. Pěkný pajzl a dost pochybná sebranka. Nejlepší je vypít si svý a rychle vypadnout. A co brány? Jedna vede na hráz, druhá do hradu a ta třetí do kupecké čtvrti. Kde je najdu? Kupeckou a hradní branou bez dovolení neprojdeš. Král vyhlásil karanténu. Kde sídlí kupci? U hradní brány. Co je zač ten lazaret? Páchne to tam morem. Starají se tam o nakažené a pálí použité hadry. Svážejí tam všechny, který tahle nemoc postihla. Musím jít. Budeme s tím muset něco udělat. Za tohle bych zasloužil vyšší žalob. Geralté, rád tě vidím. Kam míříš? Ke kanálu. Stát, dál ani krok. Kapitán to zakázal. Proč? Kapitánovi rozkazy. Zeptejte se jeho. Pánové, takhle se přece s hrdinou nezachází. Zaklínač Geralt Vizimu zachránil před strašlivým kuroliškem. Hrdina? Tak to je jiná. Je skoro jedním z nás. V tom případě rač dál, mistře Geralte. Připijím si v krčmě na tvé zdraví. Díky, Siegfriede. Ve stokách na mě čekalo překvapení. Rytíř řádu Planoucí růže. Smrděl od hlavy až k patě. Pracuju sám, ale rytíře v akci si rozhodně nenechám ujít. Na člověka si vedl celkem dobře. Prokázal vzácnou vděčnost. Thank you.
Nelíbím se ti? Dneska mám spoustu práce. Zajímavé. Co se děje? Pracuješ nebo jsi na procházce? Jen na procházce, ale ráda se přizpůsobím. Nemám chuť na řeči. Nemám chuť na řeči. Mám žízeň jako hrom. To jsi zase ty? Kdo tě pustil do města? Kupec Livordin? Osobně. A radši bych si promluvil. Ano. Jak jdou obchody? Co pak si myslíš, že prodávám řepu? Já jsem kupec velkého formátu. Provádím obchody, o jakých se ti ani nesnilo. Aha. Nechápeš. Pleteš si nebe s hvězdami odrážejícími se na povrchu rybníka. Čekám tu na důležité informace. A radši bych si promluvil. Ano. Dopravní služby za nejlepší ceny. Kam mě můžeš zavést? Zvezi mi do bažin a zpět. Převez mě na druhou stranu. Už jsi to rozmyslel? Připravený. Ano, do bažin. Bahení plyn, utopenci a voda v botách. Nic víc tady nenajdu. Nepotřebuješ loďku, dobrý muži? Voda je nějaká neklidná. Stárneš, dětku? Vypadá to jako cihlářská vesnička. A...
To je ale nuda. Že by nový zákazník? Vítej na palubě. U zhaslého ohně nemůžu meditovat. Musím ho nejdřív zapálit. Předák dřevorubců Jaren pro tebe má možná pár úkolů. Najdeš ho na jihu bažin. Díky. Co? Kam mě můžeš zavést? Zvezi mi do bažin a zpět. Převez mě na druhou stranu. Už jsi to rozmyslel? Připravenej. Ano, do města. Ano. Jak jdou obchody? Co pak si myslíš, že prodávám řepu? Já jsem kupec velkého formátu. Provádím obchody, o jakých se ti ani nesnilo. Aha. Nechápeš. Pleteš si nebe s hvězdami odrážejícími se na povrchu rybníka. Čekám tu na důležité informace. A radši bych si promluvil. Ano. Žijí trpasličí řemeslníci a elfí umělci. Jedna ženská mi řekla, abych vypadnul z její zahrady, tak jsem jí pochcel všechny kytky, aby jí pěkně rostly. Vítám tě, pane. Ty jsi kovářský učedník. Samozřejmě, vedu krámek a na všecko dohlížím. Co pak bys rád? Ukaž mi, co máš na skladě. Nemůžu. Nikdo mi tě nedoporučil a já své zboží prodávám jenom našim a známým. Tak s Bohem. No ne, člověk navštívil nečlověka? Potřebuješ něco? Já nejsem tak úplně člověk. A ty možná máš něco, co potřebuju. Malcolm Stein. Lepšího kováře nenajdeš v celé Vizimě. Prodáš mi něco ze svých zásob? Já obsloužím jen ty, které mi někdo doporučí. Nestojím o to, aby mý zboží pak někdo použil proti nelidem. S Bohem.
Jedna ženská mi řekla, abych vypadnul z její zahrady, tak jsem jí pochcel všechny kytky, aby jí pěkně rostly. To jsou ale velký meče. A co to ostatní? Ven, nebo zavolám šéfa. Kořalka je nejlepší kámoš. A co by to mělo být? Borovice nebo snad dub? Celá krypta? Řekněme 5 loket široká? O čem to mluvíš? Co jinýho bys asi tak chtěl po hrobníkovi? Takže znova, koho chceš pohřbít? Neboj, udělám ti dobrou cenu. Jsem tu kvůli něčemu jinému. Ale měl bys myslet na budoucnost. No nic, tak co teda chceš? Přišel jsem kvůli tomu oznámení. Ano? Mám to chápat tak, že potřebuješ 6 džbánků psího sádla. Odstřel těch tupců co nejvíc a jako důkaz mi přines jejich sádlo. Proč je hřbitov zavřený? Protože mrtví nechtějí odpočívat v pokoji. Ale neboj, přes den zůstávají v hrobech. Ale něco by se s tím dělat mělo. Snad na ně někdo vypíše odměnu, i když zatím je to každému šuma fuk. Až budu mít zlato, postarám se o ně. Zatím se měj. Myslíš, že je tak lehký uložit tělo k věčnému spánku? No, dělej, jak myslíš. Kapitán stráže tě možná odmění. Neuškodí, když to zkusím. Co potřebuješ? Siegfried o tobě mluvil. Kéž mi věčný oheň ozařuje cestu. Nechceš se trochu odreagovat, krasavče? Jenom trochu? To záleží na tobě. Máš nějaký návrh? Popovídáme si. Dobře, můžeme začít povídáním. Ale mohlo by to zajít trochu dál. Zkus mě překvapit. Co vlastně víme o lásce? S láskou to máš jako s hruškou. Hruška je sladká a má charakteristický tvar. Zkus přesně definovat tvar hrušky. Co tvoje charakteristické tvary? Ne tak rychle. Sotva jsme se seznámili. Nenašla by se nějaká práce pro zaklínače? Jistí lidé dělají mým děvčatům potíže. Když se o to postaráš, štědře se ti odměníme. Kde je najdu? Bývají v noci na 3 místech. Označ mi to na mapě. Ráda tě vidím. Pracuje ve Vizimě hodně takových děvčat? Spousta, ale já jsem z nich nejhezčí. O tom není pochyb. Ráda tě vidím.
Juhu.